schazovat, když mi formát hrozíš tyko. Schoď ho. Hajzla. Jsem Slovanka, jsem. Máme rád svůj zem. Kdo ji nemají rádi, schodíme ho spát. Co ho mám schodit? Kdy? Naopak, prostě potřebuji se ho zbavit. Kdybych měl eso, tak ho taky vynesu. A já měl 2 žaludy, ty vole. A ty neseš jednu žaludu, tak já vím, kde je ten zbytek. Já měl 8 svrška a ty jsi měl krále, ty vole. Jedna červená. A ty neseš krále. O to víc, ty, když máš 8 svrčka, že máš tu 8 vyníst. O to víc? Tak dobře, tak já mám asi Dobře, ale já mám asi 6. když vynesu tu 8, tak co? a ty máš ty žaludy, tak je to poslední. Tak řekni, že jsem dobrý. Ten, že jsem měl vůbec vynášet. Když mám 3, to dáváte ambo jambo. Když mám 7, tak hovno. Tak to ti nedáme nic, vej. To je divný. To je divný. Nedal byste si někdo trochu dobré brazilské kávy? Ne, pane. Doma to, defono. 60 dní a rozdáváš. Já? Jo. No dobře, tak já to rozdám.